Ahoj, zdraví vás Paura.cz z MB2. V minulém videu jsem vám ukázal režimy pro odhoz neřízených bomb, ale samotné provedení by se hodilo spíš na tréninkovou střelnici na pozemní cíle, které po vás nějak budou střílet, nebudou vás ohrožovat. Dneska bych vám chtěl ukázat dva způsoby útoků, pop-up a toss nebo loft. A pop-up ukážu na tady tu osu, která se nachází ve vesnici, a přesné koordináty cíle nám prozradil zpravodajec. A na tuhle tu osu zaútočíme zase železnými bombami, protože Mavericky, TGT, GBUčka jsou prostě moc drahý na tohle a o harmech si můžeme ještě tak nechat rok zdát. Druhý cíl se nachází v jiné vesnici a tam bychom měli podpořit spojenecké jednotky tím, že eliminujeme mužstvo tady v tomhletom povstaleckém támoře. Zase plus minus víme, kde se nachází, díky tomu, že nám v předchozím letu F-18 prozradila, nahlásila přibližnou pozici tohoto tábora. Takže na tuhle osu zaútočíme stylem pop-up. To nám tady dobře znázorní tady příručka od Vigena, kdy si teda začátečníci nastaví waypoint jako TGT a na čtvrté mily na vyšší rychlosti aspoň 0,8 machu začnete stoupat z 30 stupňů nahoru, ve 3000 se obrátíte přes záda a CCIP režimem zničíte cíl. Zkušenější můžou tuhle dobu, kdy se prozradíte cíly ve vyšší výšce zkracovat, takže na třetí mily budu útočit, ve 2000 se přetočím a CCIP zaútočím. Jelikož ale nevím, kde se ten cíl nachází, tak využijeme toho tlačítka Waypoint Designation, jakož máme plus minus ty koordináty od zpravodajce. Dneska budu potřebovat toto tlačítko odznačit zaměření na hotasu, takže to budu mačkat, jakmile se obrátím přes břicho a diamant mi ukáže, kde se přibližně ten cíl nachází. A senzor control switch budu potřebovat na ovládání head-upu a na druhý útok. A snake eye teďka využiju na útok v nízké výšce, které se takhle na to hodí. I když byly tvořeny, uspůsobeny na to, aby se útočilo v levelu nebo v rovném letu, tak zatím to zaměřování nefunguje tak dobře, ale funguje nejlépe při nějakém klesání. Budu odhazovat 4, chci mít hodně u sebe, takže 30 feetů. Retardy jsou nastaveny. A na útok z nízké výšky si ještě upravím adorový výškoměr. A cíl se nachází na waypointu 2. Také, aby mě netrefila nějaká igla, která se právě v těchto oblastech bude nacházet oglas, střelecké stanoviště, těžké kulomety, kanóny, zepůčka, tak budu chtít proti nim, aspoň proti těm tepelným iglám, mít nastaveno odhazování fléru. Dobře na to funguje hned ten manuální program 1, Chaffy, jednou fléry 10x po 1 sekundě. Takže to ještě nezapomenu odhazovat. Tak, nastavím si AG režim. 0,8 osa už mě ozařuje, ale ještě nelokuje, takže musím k ní slétnout do nižší výšky. Tak, waypoint 2 mám nastavený. Teď si ho přepnu tlačítkem WP Designation na diamant, abych viděl, kde teda na zemi je.
Nalekněte se, že mám teď režim auto, právě tím tlačítkem odznačit, to vyruším a mám tam ten CCIP kříž. Tady důležitá je rychlost, přilétat aspoň těch 0,8 machu. Počáteční rychlost je důležitá, pak stáhneme ty motory, abychom měli zase co nejmenší teplo. Tak, letíme na diamant. Teď si hlídám výšku, na radar a vzdálenost. Diamant mi ukáže, prozradí, kde ten cíl přibližně je, protože do té vesnice naletávám poprvé a já nevím, kde to může pro boha být. Takže připravuju se, rychlost mám dostatečnou, 3 míle. Přitahuju. Odhal z čafu fléru. Teď překlápím se zpátky na diamant. Koukám, kde diamant se mi ustálí a tam někde je osa. Odlokovávám. Hážu. Bum. Zásah. A hnedka sklesávám, protože na mě může letět cokoliv. Takže co nejníž se zase držet a odlétat z té pozice. Až vidíte, něco tam po mně střílelo, ukážem si na taky, co to bylo. Takže tohle byl první způsob pop-up. Ten pop-up můžete ještě kombinovat se sudovým výkrutem. Víme tomu, cíl se vám nachází tamhle, jak je to vesnice, ty budovy. 30 stupňů nahoru a v podstatě se překlopíte tím surovým výkrotem na ně, abyste pořád viděli, protože předtím jsem na ně viděl, až když jsem si přesně na ně otočil. Je takhle taky způsob útoku. Takže to byl pop-up, ještě si ho jednou zrekapitulujeme z takyho. Nyní přejdu na Waypoint 4 a na stoupu. Máme informaci, že naše spojenecké jednotky by potřebovaly pomoc ve vesnici ovládané postavci, která je teda ale nebezpečně bráněna možnými tepelnými raketami a kulomety a kanóny. Takže si nás mariňáci vyžádali, tak jim pomůže. Na to využiju útok TOST, abych se co nejméně přiblížil tomu městu. Tak nebudu útočit takhle z výšky, jak mi takhle z nízké výšky, jak mi tady tenhle obrázek napovídá. Jakož potřebuju zaútočit přesně, ale zase nevím, kde. Jelikož ty koordináty, co nám poskytla předchozí F-18 na ten tábor, tak nejsou přesné. Takže já bych to tímhletím tostem na režim CCRP, na ten autorežim, odhazoval, ale nepřesně. My vidíme, že letoun tady začíná v nízké výšce. Sám ten zbraňový počítač mu odhodí tu munici tak, aby v podstatě takovým padákem zničila svůj cíl. To je režim, nebo způsob bombardování TOS, nebo LOV. A já si to trochu přizpůsobím. Takže protiopatření možná ani nebude potřeba. Tak, nastavím odpovídající režimy. MK-83 udělají velkou neplechu. A vlastně nastavím interval 30 feetů. Tenhle ten útok si dobře natrénujte, zkuste si ho několikrát, protože zjistíte, že to zaměření, které teď třeba tady provedu, tak potřebuje jisté korekce. A to v tom, že až spatříme ten tábor, tak lehce podsadím. Takže mám režim CCRP, autorežim. Jsem nějakých 12 000 feetech a vím, že teda se nachází Waypoint 4, ten cíl je tam v té vesnici. Si zase tlačítkem WP Designation
zobrazím, kde je, tak aha, ten cíl se nachází někde, asi na okraji té vesnice. Jenže nevím přesně kde. Takže buď bych mohl kolem něho lítat třeba takhle v těch 12 sekvítech, což by stačilo proti těm tepelným raketám. Ale já teďka využiju to tlačítko Sensor Select nahoru. Abych se přepl do ovládání head-upu. Tady Sensor Select nahoru, aktivuje mi to zaměřování Circle. Na ní naberu rychlost a sklesám a budu hledat tedy na kraji vesnice míněný tábor. Budu si hlídat vzdálenost a režim protiopatření aktivní a teď se jenom dívám, kde ten cíl je. A možná, že něco vidím. Něco tady na této pozici, je to tak jako zvláštního. 3 míle tak lehce podsadím a zkusím to. Držím spoušť, přitahuju plyn, od ní počítač odhazuje. Chaffy flary. Koukám na cíl. A i když jsem podsadil, stejně to plně nezasáhlo, ale spoustu vojáků to dokázalo usmrtit, takže ta MK82 je hodně účinná zbraň na toto. To byl způsob TOS, teda z vyšší výšky, kdy jsme přesně nevěděli, kde ten cíl je, ale pak jsme ho našli a CCRP režimem na Circle se dal takhle zlikvidovat. Ukážím si na takový, jak to pak vypadalo. Škoda, že jsem teda tábor nezasáhl přesněji. Ale vidíte, že těch vojáků je tady opravdu dost, ale rozhodně už teď o něco míň. Každopádně, kdybyste se rozhodli zaútočit tím CCIP způsobem na cíl, tak byste letěli k němu takhle. Byli byste k němu nebezpečně blízko. Čekali byste, hele, tábor, tamhle je, dám ho do kříže. A odhol, jsme 2000 feetů, těsně nad tím, že po nás střílet cokoliv. A vidíte, že střílí a dokonce, hele, jaké rakety, Chaffy flary, pomoc. A podívejte se, kolik raket po nás vypálili. Jenom štěstí jsem teď měl, že mě nic neminulo. Ale tomuhle štěstí takové štěstí mít ale nemusíte. A to ten útok TOST nebo LOFT z velké vzdálenosti, dá se to natrénovat i ze 4 mil nebo i z větší vzdálenosti, ale ty 3 a 4 míle byly docela dobré, tady ten první, tak jsem měl na 2 míle, když jsem vám chtěl ten tábor ukázat na poslední chvíli, což už bylo taky nebezpečné, takže s čím vyšší výšky a lepší vzdálenosti, tak samozřejmě horší přesnost, ale nic se vám nestane. A když se koukneme rychle na TagView, tak protiopatření, kdyby náhodou nějaký pohotový manpad zareagoval ve 2000, sklopil, odlokoval jsem, protože viděl jsem diamant, kde je na zemi, odlokoval jsem. Tak po mně střílel je ta rychlost,
0,85 machu je v podstatě pro ně obtížná, aby mě mohli zasáhnout. Tak, jelikož jsem letěl do kopců, tak jsem nemohl přesně sklesat, ale pokud možno okamžitě sklesejte zpátky do nadzemní výšky. Takže jo, pop-up útok. A ještě ten pop-up se surovým výkrutem. A teď mění ten upravený režim TOS, když jsem zalokoval a poté v podstatě držím spoušť, to mě zaměří ten cíl a jenom přitahuju a jenom čekám, až mi palubní počítač odhodí nastavené pumy. Zkuste si to několikrát, uvidíte, že buď je někdy třeba podsadit, někdy třeba zase zaměřit přesně na cíl. Ale vidíte, že tomu cíli jsem se nepřiblížil. Tak jenom na vzdálenost 2 mílí. Což není dobrý, měl jsem to odhazovat dřív, čili bezpečněji, ale když jsem házel čafy, fléry, tady spíš případně jenom fléry můžete mít nastavené, abyste neplýtvali čafy, tak mě nic neohrozilo. Kdybyste se rozhodli na to nalítnout standardním způsobem, který tak nějak je vám nejznámější, nejprostší, tak do takové oblasti je to skoro sebevražda. Tady v tomhle mém případě jsem měl štěstí, že mě nic netrefilo. Tahle ta raketa mohla. Kdybych nedával čafy fléry, tak mě určitě mohlo něco trefit. Jo, nejhorší je právě takhle, že ještě děláte zatáčku a koukáte se na cíl. Nejlepší by bylo letět prostě úplně rovně a pryč a dělat to někde bokem. Ale v podstatě to nejhorší, co nesmíte dělat. Já doufám, že vám takovýhle útoky navnadí a že si budete dávat pozor. Takže rychlost, odhazovat co nejvyšší výšce bezpečně a využívat systémy Horneta. Tak jo, to je vše, zatím čau.